Vážení přátelé z Klíher, vítejte, já jsem Kubrt a dnes bych vám rád představil hru Karak. Karak je původní česká hra od Petra Mikši a Romana Hladíka, kterou vydává Albi. Je to hra pro 2 až pro 5 hráčů od 7 let na takových 40 až 45 minut. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že to jde hrát obstojně i s mnohem mladšími dětmi. 5 let je úplně v pohodě, myslím si, i 4letý děti se u této hry můžou celkem obstojně chytat. Je to hra, která seznamuje právě ty prcky s takovýma těma dungeon crawl hrama, s těma ameritrashovýma hrama a už v sobě má i nějaký základní prvky RPG. Teď si říkáte, je to ameritrash, dungeon crawl a 4letý dítě, jak je to možný a ono vlastně proč ne. Vy si vyberete na začátku hry nějakou postavičku, já mám tady třeba čaroděje a nějakou opičku, k dispozici jsou potom i další takový typy, jako bojovnice, šermíř, vědma, černokněžník, bojovník. A každý ten hrdina má nějaké zvláštní schopnosti, třeba tady čaroděj umí chodit skrze zdi a když používá nějaká speciální magická kouzla, tak nejsou na jedno použití, ale může je používat stále potom dokola. Lupička například, ta vyhrává remízy, pokud se tím utká a je tam remíza, tak lupička vyhrává a navíc může procházet políčkama, kde jsou nepřátelé, takže může prostě nebýt nějak bráněná, blokována. A každý hráč, když je na tahu, tak má možnost udělat 4 pohyby. Na začátku vidíte, že tady moc možností není, takže když se chcete pohnout, tak si musíte vytáhnout nějaký nový dílek a ten pak nějak šikovně umístit. Ten dílek může být chodba, jako je toto třeba, ten neznamená nic moc významného, ale pokud sám objeví dílek z místností, tak když do něj vstoupíte, tak si musíte tady v tom magickém černém pytlíčku vylosovat žetonek a zjistíte, co jste potkali. Takže losujeme a my jsme našli třeba tady krysáka. Takovýho krysáka, který už má nějakou sílu a s kterým se musíme utkat. Vy soudíte 2 kostky a sečtete jejich hodnotu a musíte přehodit hodnotu obrany toho daného nepřítele. Takže 2 kostkama přehodit 5. Pokud se vám to povede, takže to můžete otočit a získáte vyobrazenou odměnu. V tomto případě třeba tyto 2 dýky. A tyto 2 dýky vám pro další souboje dají vlastně plus 1 k vašemu hodu. Takže už se nějakým způsobem vybavujete a jste silnější do další hry. Pokud byste toho krysáka neporazili, tak dostanete zranění a musíte couvnout tam, odkud jste přišli. No. A krysák tam zůstává a musí se s ním utkat nikdo jiný. Těch věcí, co vy v tom pytlíčku můžete potkat, je spoustu. Já to takhle zkusím vyhodit. Třeba tady to je důležitý, to je poklad. A takový poklad, vy ho nejdete tady zamčený, ale abyste ho mohli odemknout, tak potřebujete předtím najít klíč. Ale klíč hlídá tady nějaký klíčový paráček, kterou musíte dřív porazit, tím získat klíč. A když pak máte klíč a dojdete k pokladu, tak ho můžete ho prostě tam, kdyby měla třeba ta lupička ten klíč, tak tam ťápne, zahodí klíč a vyme si poklad. Už odemčení. Tak, no a vy se také zlepšujete, nějaký nepřítel vám dá třeba tady magické kouzlo, že zase vám pomáhá do útoku něčím. Ten čaroděj právě ho nemusí vyhazovat, ta lupička, kdyby ho chtěla použít, tak ho musí úplně vyhodit, což je pro ní trochu nevýhodné. Tady třeba pavouk, ten ukrývá nějaké kouzlo, kterým se můžete ozdravovat. A je tam spoustu dalších věcí, které se mi nepodařilo vytáhnout nic s nějakým hezkým vybavením. Ale třeba tady. Tady je ten kostlivec, už má sílu 9 a když ho porazíte, tak získáte meč. Ten vám dá plus 2 k útoku, to se dá všechno kombinovat a když máte potom štěstí a jste šikovný, tak můžete porazit tady toho Barbara, který má sekeru, která dává plus 3 k útoku. Vy tady v těch políčkách, co si vybavujete, jste omezený, takže vy máte možnost mít 2 zbraně, 1 klíč a až 3 kouzla. Pokud byste měli 2 zbraně a porazili jste krysáka, tak tam tu zbraně necháte a když tam ťápne nějaký další hrdina, tak si ji může vzít. Takže vy se takhle vybavujete, šermujete, sbíráte poklady a hra končí ve chvíli, kdy nějaký z hráčů narazí na draka. Drak je tady. Tohle je zlý drak. A má sílu 15. Já vám ho přiblížím, zaostřím a tohle je drak. Když
porazíte draka, tak se můžete nechat, samozřejmě otočíte ho, je tam speciální poklad. A ten je váš. No a ve hře vítězí ten hráč, který na konci hry, po té, co je poražený drak, tak má ve své zásobě nejvíc pokladů. A vtip je v tom, že ten poklad od toho draka se počítá jakoby za 1,5 pokladu. Takže v případě takovéto remízy by vyhrával ten čaroděj. Jinak když přicházíte o životy, máte možnost kdy vstoupit na políčko se srdíčkem, jich tam i víc, tak se uzdraví do plného zdraví. Kdybyste měli umřít, tak se jenom přesunete zpátky a jdete znovu. Takže tam je nějaká eliminace hráčů nebo nějak něco extra nepříjemného. Je tam ve hře mumie, kterou když neporazíte, tak vám dá kledbu a vy nemůžete používat své schopnosti nějaké a podobně. Je to hrozně jednoduchý. I ty děti se tam užijí za chviličku. Můžu říct, že hra pro dospělí je to takový až moc možná povrchní, řekněme. Ale myslím si, že pro ty děti to je úplně ideální na to naučit se, že prostě někam chodí, něco objevujou, něco získávají, tím se zlepšujou, snaží se něco sbírat, mají tam nějaký počet životů a tohle. To fakt se nám to osvědčilo, hráli jsme to, děti to moc bavilo, i já jsem stoužil, takže i z toho důvodu můžu hru Karak jednoznačně doporučit. Tak jo, to je za mě asi všecko, těším se zase na někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.